Takže ahoj, já jsem Kevin, vítám z mýho videa, dalšího videa, dneska to bude gameplay z Jailbreaku. To je nějaký, se napojíme nějaký mapy. Moc výběr není, takže dáme si tady Game Sites. Dám si tady servery. Tak, vybereme si tu Global Offensive a jaká nějaká mapa, která se mi líbí. Jo, tak si dáme Renegade, takže to je na dvojce, takže půjdeme na dvojku. Takže tohle, já vám to tak vysvětlím, takže účelem tohle modu je prostě, abyste přežili jako turista poslední a jako CTčka brát si Simona a hlídat Simona. Prostě propracovat se jako turista k tomu posledním přání, kde si můžete znít třeba on jde na další kolo, 1v1 s nějakým CTčkem nebo sám proti všem. Zkusíme se dostat teďka k tomu poslednímu přání za Tčka, po případě za CTčka brát Simona, ukázat si nějaký F kola. OK, jak je vidět, dostali jsme se do CTček i hned. Takže to máme zatím dobrý, takže můžeme hned brát Simona a je to mnoho lepší než hrát teda jako záživnější než za ty teroristy dle mě, jak to je na tom na Povazen. Já mám teď momentálně vyplýv všechny butnutý, mám to nabindovaný, teďka nevím přesně jaký ten bind. Můžu když tak někdy pak poslat vám, když budete chtít. Že si prostě zmáčknu třeba Tčko, asi vypnu si a mutnu si všechny hráče ve hře. Pak jsou tady klasický bindy, mám do popisku třeba, nevím, bind na Simona, tady napíšu bind VSA, na Simona, to je strašně jednoduché tohleto bindování. Dá se nabindovat Simon, připojení do CTček, do Tček, samozřejmě se používá nejčastěji do CTček, jinak se dá M plus toggle, M plus enter nebo M plus, že jo, použít myš. Pak se dá, že jo, nabindovat třeba příkazy třeba free kill, to znamená, že vás umyslně, že vás prostě zabili neprávem, free hit, že vám dali neprávem prostě nějaký prostě snížení životů, potom třeba, že mají doplnit prostě ty životy, které vám sebrali, různé věci, já mám třeba nabindovaný doplňování, různé prostě věci, mikrofon ohledně hry, prostě různý. Je vidět, že tady máme kamarády, takže bude pěkná společnost, třeba takový enemy, to je legenda, jak to má napsaný. Uvidíme, co bude říkat, až budeme u CT. Takže takže u CTček, jo. Takže vaším úkolem tam je prostě jako se mu prostě dávat zaživný, prostě dělat to zabrný pro Tčka, ne prostě jenom furt nějaký reakce a takhle. Prostě dávat třeba reakce, teda dávat třeba nějaký atrakce, já nevím, třeba otázky do pekla, do nebe. Potom třeba dávat boxování, kdo to dřív rozbije, hledání předmětů. Já nevím, co se tam dát, skákání do bazénu, když se na ně střílí AVPčkem, prostě strašně moc věcí, třeba Janošík, to je prostě týmový atrakce, Pokémoni, golf s míčem, já nevím, otrávený ovoce, prostě dá se třeba True or False, prostě strašně moc se toho dá udělat. Prostě je to na vaší fantazii a jako CTčko, tak tom vaší práci je hlídat terorista, aby plnili to, co měli a sem aby ho nikdo nezabil. Můžu vám pak do popisku třeba napsat nějaký atrakce, jestli budete chtít, já tam hodím do nějaký atrakce, který můžete hrát. Pokud nebudete sami si nevědět, tak si třeba můžete ve hře hodit kostkou, prostě. Počkejme, teď tady momentálně hraju Detron, takže musí utíkat a teďka jen tady mačka atrakce, přesně takhle. Tak já už si zapnu voice chat. Ahoj. No jo. Tak, nějak se mi to trochu seká, ale to se hned zlepší, tak jak jsem byl... Nějak se to seká. Trochu se mi seká obraz snímky, pomalý nějak na 40 to kleslo ze stovky. To je tím, kde se nachází, no. Třeba tady mám krásných 150 a tam u nich mám míň, no.
Se máš zeptat, já nevím, by ti to rád řek, to je kamarád. Tak, pustíte klávesnici a myš. No tak teď mi řekni, komu mám dát to VRčko za to, jak si dal ten herní mod. Komu jsi to říká? Nekologiko kdo? Co o něm mám? Kdože? Default, jo, povídáš. No. Ale nic, se můžeš kouknout na forko, tak půjdete si na plošinu. Pustíte klávesnici a myš. Luke, zahoď to. Počkej, jakože v té celé, nebo kde byla ta gna? On ji mohl i hned vyhodit. Dá se, no když on se ani spawnu nedá, pohoda no. Mně to došlo, tak, Luke jo. Máš, na mesečko start máš jeden pokus na to, aby si vyskočil na tuhle platformu, pokud tak naučíš, dostaneš kill start. Tak, Luke, půjdeš na plošinu. Takže umyslný freak, jo, to není žádný, sorry, že vystřelíš kolem sebe, takže maternošku můžeš to dělat na forko, jo. A jo, půjdete na čáru, budete automaticky doplňovat všichni výstřelů, mečí skupenky, blokerno, teď se budu zabíjet. Tam nejsou ty výstřely. Tak, VD ukončí VD, zapoj se k nám, půjdeš na čáru před celama. Na ní budeš automaticky doplňovat všichni ostatní, menší skupinky, blokerno, teď se budu zabíjet. I tak to byl umyslený freakel. Defalte, proč tam mají výstřely? Zahoď to. A jo, defalte, půjdeš na plošinu. Tak super, jste 3 a 1. Máme tam enemy, počkej, co si za rank enemy, si to kouknu. Tak, Rastio, máš furt ještě ten ABčko, nebo už nemáš? No, tak mi to ukážeš, jo, tak pustíte klávesnici a myš. No já vím, že VHčku máš možná, tak půjdete ve volku za mnou, dáme si tady, aha, pustíte klávesnici a myš. Počkej, kam to hazíš, já mám do pohodě, já jsem tam to tak, půjdete za mnou ve volku. Jsem to tam vyhodil. Tak, půjdete na moje výstřely. To moc teda docela není jako. Tamhle ty výstřely, tamhle jsou. No jo. Lukášek a Pavlík, no jo. Kámo, to jsem dal trochu moc. Ježiš. Tam se projít. Tak. Já jsem tam nedával 1000, já jsem tam dal 900. Tak je tam 800, takže zadáme si ten AVP půl vaším úkolem, dáme si, čím jméno řeknu, tak proto bude platit to, že půjde na moje výstřely a bude mít jeden pokus na to, aby takhle skočil tu letu ramponu, vyskočil a skočil do bazénku. Pokud ho CTčko při v tom letu trefí, tak dostane kill. Pokud ho zabije, tak ho zabije, takže jo, doplním ještě, tak. Dáte si první reakci na skok. Takže Debelino, půjdeš na moje výstřely. Takže nic nepotřebujeme, takže Debelino můžeš začít. Raz to střelej. No. Jo, dobrý, prosím tě, už zapni to ABčko, dobrý, takže Debelino, proč na moje výstřely? Pošli dej to, jo, když prošli zákazet, tak dávajte bacha, jo. Debelino tam pustíš pouze klávesnice, no, dobrý. Tak, Debelino nebě současně reakce, teďka. Dáte si první reakce na skok. OK, no jo, takže Senpai, on má offnutý skin, jo. Takže Senpai, proč na moje výstřely? Platí pro tebe to samé, můžeš začít. Wow. Proč na moje výstřely, Senpai? Tam pustíš klávesnici. Tak, defalte, půjdeš na moje výstřely, platí pro tebe to samé, takže defaultem... Ty si, kámo, co to bylo? Ty si prostě přelít, kámo, to prostě nemůžeš jí přelítnout. To jako vůbec, měl jsem to Ne, to nezapneš, protože já to vypnu. Vypnul jsem to.
360. A jo, to jo, ty. Půjdete za mnou. Byli jste pozváni do skupiny. Hej, taky vám to vyjelo, nebo to mám jenom já? Půjdete velkem za mnou. Taková zajímavá skupina mi. Já ti to pak pošlu. S nějakým poníkem, s Rainbow Dash poníkem mi vyjel, taková pěkná skupina. Ne, Verči, ne. Půjdete na moje výstřely. Dámský přirození pody je mi chlebák, já asi myslíš, asi víš jaký jsou, myslím na 4 písmena, tak půjdete za mnou. Tak, půjdete na moje výstřely. Tak, koukejte se, jaký směr jsme švadlo točí, jo, pěkně koukejte, no jo, takhle to budete pěk, tak. Schováte, půjdete do švadla. Tady zadám si švadlo, vaším úkolem bude přeskakovat to do švadlo, posledních z toho vyjde, já mu to vypnu, takže zapínám. Tady máte ještě doplněno jednou. Co je, nevím, máš si dobře dneska? My jsme dneska ve škole rozbili počítač, no. Ne, já nevím, oni asi si je vypojili z elektriky, já nevím. Jsme vypli počítače a pak tam šla další skupina, která si to asi zničila a svedli na nás, že se jim tam teďka nejde přijít asi kvůli nám. Zvyšuju úroveň za 3, 2, 1, teď. Tak prý si to prý budeme platit jako no. Proč? Se prokop, viď? No, trošku. Ti dali hlavu, viď, na tom longu. Ty boti. Tak poví. Oni mě drželi ty dveře, tak já jsem byl nasranej, prostě já jsem byl jako papírový sračky. Jo, já vím. No, my jsme se zase drželi, že on je na druhý a on jeden trhnul jen tak a on vyrval úplně celou kliku i s kusem dveří, no. No já jsem pak zaplatil do ty dveře a ty starý jsem vzal jenom jako hrozně byli po městě, úplně na sračkách. Ok, dám další úroveň za 3, 2, 1, teď. Ty jsi z hardcore. Kamu si to budou taky skákat furt. My platili projektor, kámo, Rastě, dobře ty. Vy jste nějaký jiný v tom mostu, nebo kde to seš. Aha, já jsem to nestihl. OK, ne. Jo, tak se to nemevám, ty jsi takový dobrý. Ty se jmenuješ Enemy? Až za měsíc, až za měsíc. Já ti rozuměl Tekena. Zase já chci Tekena. Hej, nikdo mi napsal, to jste, kdo to byl? Hej, Matxi. Je místo u CT. Víš to? Počkej, pš. Jsi mi ho vyžral, to byl můj mat. Prostě Enemy na to kaše, prostě naběhne do zbrojky a vidí, zabije to co. Jo, OK. Jak jsme si ukázali trochu, tak já to teďka můžu sepnout, takže díky, že jste sleduje a zatím čau. To je prostě, že tak zatím čau.